No mrzí to hodně, to je jasný. Myslím si, že jsme byli rovnocenným soupeřem Manchester City, ale bohužel jsme nedokázali potrestat ty chyby tak, jako oni potom potrestali nás. No, no tak asi se to takhle dalo čekat, že vlastně Bayern s Manchesterem postoupí a my si to rozdáme s Rusákama o to třetí místo. No. Mysleli jste na to, že ten bod dneska by vám pomohl v tom vašem zápase? No určitě, hlavně by to byl výsledek, na který by se jen tak nezapomnělo, takže z tohohle pohledu to mrzí ještě o trošku víc. No. Tak samozřejmě naši fanoušci jsou zvyklí fandit celý zápas, tady to asi chodí trošku jinak, takže nevím, jak je to na jiných stadionech, ale trošku mě to překvapilo. No. Tak odehráli jsme dobrý utkání, ale samozřejmě nás mrzí, že jsme neudělali svůj bod. A to by jako stoperovi se vystřídali hráči jako Aguero, Negredo, Dzeko, s kým to bylo nejlepší? To se těžko říká, všichni jsou skvělí hráči a všichni tam něco předvedli a bylo těžké je bránit, ale jakž tak jsme se s tím popasovali, i když prostě jsme pořád dostali 4 góly a to je hodně. A s kým jsi měl jako osobně třeba největší problémy, kdo tě tam nejvíc vadil? Tak dneska Aguero jakoby nebyl tak dobrý jako třeba u nás v Plzni, ale každý centr byl nebezpečný, třeba na Dzeka, tak samozřejmě se dostal tak jednej hlavě a využil to. Takže Dzeko byl asi takový. Tak já musím říct, že jsem spíš jako je rozporuplný. No. Je to podle průběhu zápasu, si myslím, že šáhli jsme po remíze, bohužel se nám to nepodařilo. Zase na druhou stranu musím uznat, že jsme hráli proti týmu, který je našlapaný hvězdama, takže asi bychom to měli brát, takže jsme si užili nádherný zápas na krásném stadionu proti týmu, který, jak říkám, má na každém postu fantastický hráče a asi takhle. No. Tak já bych neřekl, že jsem mimořádně samozřejmě, některý zápas se povede víc, některý míň. Já si myslím, že všichni, celý tým jsme dneska hráli na hranici svých možností a samozřejmě je to tím, že Manchester City je tým, který se snaží útočit a hrát dopředu, takže tím pádem je víc prostoru vzadu a kolikrát třeba u nás v České lize prostě se nedostanete, tam narazíte na 5-6 lidí před váma, takže je to samozřejmě těžší. Tak jak už jsem to vlastně říkal na oficiální tiskovce, já když budu hodnotit dneska ten zápas, tak mám na to dva pohledy, samozřejmě jeden, ten, co jsme tady dneska předvedli a s tím samozřejmě spokojený jsem, ale samozřejmě jsem nespokojen s tím, že jsme nebodovali, protože si myslím, že dneska jsme k tomu byli hodně blízko a možná až překvapivě jsme možná měli víc golových příležitostí než soupeř, i když samozřejmě soupeř třeba měl přehradní převahu a měl samozřejmě svoji kvalitu, ale myslím si, že v té finální fázi jsme dneska předvedli to, co nás nějakým způsobem dostávalo nahoru v těch minulých letech a v těch důležitých zápasech kvalifikace. A já si myslím, že teďka už po tom zápase, nebo to po tom domácím zápase s Bayernem, i teď jsme zase se vrátili k tomu úspěšnému, co se nás, nebo začalo se nám dařit v té útočné fázi, tak jak jsme si představovali a po takové té říjnové, po tom měsíci, kdy to nebylo úplně optimální, se zase naše forma dostává nahoru a já hlavně věřím, že to potvrdíme v neděli s Příbrami, ale hlavně 10. prosince doma s CSKA Moskva. Tak samozřejmě přiznám se, že nás určitě potěšil výsledek v Moskvě, kdy Bayern vlastně vyhrál 3-1. Tak z našeho pohledu to samozřejmě podle mě velice, velice zajímavý, protože dneska vlastně je to dvoutkání CSKA a Plzeň a kdybychom hráli někde dvoutkání a prohráli venku 3-2, tak určitě z mého pohledu aspoň by ten výsledek byl určitě hodně zajímavý, takže když to budu brát pohárově, tak si myslím, že máme velkou šanci se o ten postup porvat a o to víc to podle mě bude napnutý a určitě o to víc se fanoušci Plzně budou těšit na ten zápas, tak jak se na ně určitě těším budeme my a věřím tomu, že se budeme loučit úspěšně a doufám, že to tak bude, protože já pro to udělám maximum.